Dámy a pánové, k té přednášce o nekonečnu mě inspirovala kniha Johna Barrowa, která by měla v brzké době vyjít, je už byl dán překlad do tisku, ale nebudu se zabývat tím, že bych převyprávěl celou tu knihu, spíš vám chci povědět o jednotlivých zajímavých myšlenkách z ní i o nějakých jiných věcech, které se týkají toho nekonečna. V díle Johna Barrowa je to vlastně třetí část takové trilogie, kde vy možná i znáte ty předchozí díly, ty už vyšly v češtině, Teorie všeho a kniha, která se česky jmenuje Teorie ničeho, ačkoliv ten původní název je Kniha o ničem, což mě připadá takové vtipnější a taky vydavatelé chtěli, aby se ty názvy podobaly. Někdy je obtížné ty názvy přetlumočit do češtiny. U těch teorií všeho se ztrácí v češtině to množné číslo, že Barrow tím chtěl říci, že není známa nějaká jediná univerzální teorie všeho, ale je mnoho pokusů o ní. Ta kniha o ničem tedy přirozeně nějaký obsah má a pojednává o čísle nula, o prázdné množině a o fyzikálním váku, čili o třech takových vyjádřeních toho pojmu ničeho v matematice a ve fyzice. No a ta poslední kniha, tam by se ten název dal přeložit buď jako kniha o nekonečnu, pod tímto názvem zřejmě vyjde, ale také jako nekonečná kniha, což je zase takový žert. No a jako takový úvod, jako takové motto bych pověděl něco, co se u nás v rodině vykládá jako příhoda o mně samém a nevím, jestli to není legenda, tak děti se rádi ptají na takové věci, že co je největší. Takže já jsem se někdy ptal tatínka, které je největší číslo. Tatínek odpověděl, že nekonečno. A já jsem na to řekl, no a co když k němu přidám jedničku, když to bude ještě větší. Tak tatínek byl na rozpací, ale pak mi začal vysvětlovat, že jak se učil ve škole, takže k nekonečnu už i přidáváním nemohu ho zvětšit, že nekonečno plus jedna je zase nekonečno a já jsem tomu nějak nechtěl věřit a asi proto jsem nakonec začal studovat exaktní vědy, abych se dověděl, jak to s tím nekonečnem je. Tak myslím, že je to takový příběh sice zábavný, ale nějak svědčí o tom, že to nekonečno dělá potíže každému, kdo se s ním poprvní seznamuje a dokonce i těm, kteří se jim dlouho zabývají a znají je, to nekonečno stále si zachovává punc takové záhadnosti. Že ještě tam vidíte na té folii symbol pro nekonečno v podobě takové ležaté osmičky, tak o tom jsem se od Barrowa dověděl, že ho zavedl John Wallis, anglický matematik roku 1655. A ten symbol připomíná, že možná proto ho tak zvolil, obrázek hada, který se požírá a zakusuje se do svého ocasu. Takže to je možná důvod, proč takový symbol byl zvolen. S nekonečnem je tedy spojeno mnoho otázek, které jsem tady vypsal, tak bylo vždycky něco, nebo je nějaký počátek času, bylo-li vždycky něco, tak ten čas je nekonečný směrem do minulosti, bude vždycky něco, to je otázka po nekonečnu časovém směrem do budoucnosti. Zase tady mám takovou vzpomínku, v dětství jsme často jezdívali pod Beskydy, kde je obec Tichá a tam prý v kostele, a tam nikdy nebyl a ten kostel pak vyhořel, takže už bych to asi nemohl vidět a tam prý bylo napsáno, ať si bude, jak si bude, vždycky jak si bude, ještě nikdy nebylo, aby jak si nebylo. No přejdeme k té další otázce, tak bude se vše jednou opakovat, nejen jedno a třeba nekonečně krát, že tak svět sice prochází nejrůznějšími variacemi, ale připustíme-li, že čas je nekonečný, tak se zdá dost přirozená ta myšlenka, že jednou se dostane do stejného stavu, v jakém už jednou byl a potom je-li jeho vývoj determinován fyzikálními zákony, tak se bude znova dít to, co se už jednou dělo, bude se to dít nekonečně krát, tak je to myšlenka dávných kultur i moderních filozofů. Patří se mi otázka, zda existuje nejvyšší bytost, k té otázce také Barrow dochází. Pak
kam dojdu, když půjdu pořád rovně. Tak na povrchu země dnes už to otázka není, že protože země je přibližně kulatá, tak bych došel zhruba tam, odkud jsem vyšel. Ale ve vesmíru to není tak jasné, že je vesmír konečný, tak v tom případě se to stane podobně jako na tom povrchu země, ale je-li nekonečný, tak půjdu pořád dál. Lze něco dělit do nekonečna, že mohu třeba ohýbat list papíru a po několika ohnutím zjistím, že už po několika ohnutích zjistím, že už to dál nejde. Že, ale nejde to prostě z čistě praktických důvodů. Z hlediska teoretického, tak jak pracuje s prostorem matematická analýza, tak se zdá, že je do nekonečna dělitelný. Je počet možných myšlenek nekonečný? Tak to je zajímavá otázka, kterou se také Barrow zabývá a podává na ní odpověď, že počet možných myšlenek je konečný, což je založeno na představě o tom, že v mozku jsou nějaké ty neurony a jejich spojení a celkový počet těch spojení, které mohou produkovat myšlenku, je určen tím obrovským číslem, které je tam napsáno, že já se na něj musím podívat zblízka, to 10 umocněno na 7×10^13. V té knize je to pro větší efekt zapsáno i s těmi nulami, ale jenom v tom exponentu, že kdybych to chtěl normálně vypsat na papír, tak by mi prostě nestačil. Přitom počet atomů ve viditelné části vesmíru se odhazuje pouze na 10^80, takže je zajímavé, že těch myšlenek možných je mnohem víc, takže tak vypadá, že lidské tvořivosti se nekladou prakticky žádné meze, což je jistě potěšující. První střetnutí vědy s nekonečnem se odehrálo už ve starém Řecku a je spojeno s jménem filozofa Zenona, který pocházel z Eleje a formuloval několik paradoxů, z nich takový nejznámější a bezprostředně spojený s těmi problémy nekonečna je paradox Achilla a želvy. Zenon sám o Achillovi a želvě nemluví, to až pozdější vykladači to chtěli tak přiblížit lidem, ale ten paradox spočívá v tom, že rychlý běžec, to je ten Achilles, honí někoho pomalého, to je ta želva. Tak, jak to vykládá Barrow, tak on volí rychlost té želvy jako polovinu rychlosti Achilla, což je jaksi nereálné jistě, ale celkem na tom nezáleží. Že a teď ten problém je v tom, že Achilles sice nepochybně dohoní nebo doběhne na místo, kde předtím byla želva. Je ta želva, dejme tomu, že má kilometr náskok a ten závod je na 2 kilometry, takže Achilles dorazí k místu, kde byla želva za nějakou poměrně krátkou dobu a mezi tím už ta želva je dál, tak on zase doběhne tam, kde byla želva a želva zase popoleze nebo popoběhne a on zase doběhne na toto místo. No tak se to pořád pokračuje a ten problém, který viděl Zenon, je v tom, že pak asi ten Achilles tu želvu nikdy nedohoní, protože kdykoliv doběhne na místo, kde předtím byla želva, tak ještě mu bude nějaký úsek zbývat. Je taková odpověď, která se běžně dává, je, a teď ještě si vzpomínám zase na takový příběh ze svého života, že jednou jsme byli někde na výletě a byl s námi syn známého matematika, byl to ještě celkem malý chlapec a nedávno poprvní letěl letadlem a tím byl velice zaujat a tak vyprávěl nám, jak to letadlo klesalo, že říkal, tak byli jsme 10 kilometrů vysoko a pak už jsme klesali a najednou už jsme byli jenom kilometr nad zemí a dál jsme klesali a už jsme byli jenom 100 metrů nad zemí a pak už jsme byli jenom 10 metrů. Že tak pokračoval a domníval se asi, že skončí nějakým bilimetrem a pak řekne, no a pak jsme přistáli, ale my jsme nějak pozorovali, k čemu směřuje, že vlastně nezávisle objevuje ten Zenonův paradox. A tomu jsme nechtěli nějak překážet, naopak jsme tomu chtěli napomoci. A tak jsme řekli, no ale Míšo, tak vy jste potom nikdy nemohli přistát, protože když jste byli milimetr nad zemí, tak potom jste byli desetinu milimetru a pak jste byli setinu milimetru a pořád jste byli nad zemí a nikdy jste nepřistáli. A Míša tím byl opravdu poněkud otřesen. No a jeho otec
mám pocit, že na to hleděl trochu nelíbě a říkal, tak když jste ho takhle uvedli do zmatku, tak mu to teď vysvětlete. No a můj kolega si věděl rady a řekl, víš, Míšo, to je tak, že ještě musíš taky uvážit ty časy. Tak než jste sestoupili z té výšky 10 kilometrů na 1 kilometr, tak dejme tomu uběhla hodina, řekněme, že potom už uběhla jenom desetina hodiny a tak dál, že ty časy byly pořád kratší. No a kdybys ty časy sečetl, tak ten jejich součet je nějaké konečné číslo. Tam mám naznačeno červeně, že tady v případě toho Achilla a želvy musíme počítat časy, po které Achilles probíhá ty jednotlivé úseky a ten součet té geometrické řady je roven dvěma, že? Takže po nějaké době na tom druhém kilometru ten Achilles přece jen tu želvu dohoní. Tak to je jakési řešení. Takže teď by člověk mohl říct, no Zenon se trápil tím paradoxem jenom proto, že ještě nedovedl se čítat nekonečné řady, ale ve skutečnosti to není tak jednoduché. Je tam problém toho nekonečného dělení toho prostoru. Tak je to vůbec možné, aby ten prostor mohl být donekonečna takovýmto způsobem dělitelný, jak se při formulaci toho paradoxu předpokládá. No a ten paradox má ještě některé další formy, které vypadají tak jaksi nebezpečněji, že ta jedna je taková, že představme si teď, že ten paradox se odehrává v čase, že vždycky po uplynutí polovičního času udělám nějaký úkon, tak dejme tomu, že začnu v 11 hodin, o 11:30 něco udělám, pak o 11:45, pak rozpůlím tu čtvrť hodinu a tak dál, no a tak nijak nezabráním tomu, aby jednou nepřišlo poledne. A ty úkony, které dělám, jsou toho druhu, že nejprve vložím do nějaké urny první a druhou kuličku a hned tu první vytáhnu, že pak vložím třetí a čtvrtou a vytáhnu tu druhou. A pak vložím další dvě a zase tu, která se ocitla na kraji té řady, tak jak to mám namalováno, je to ta třetí, tak vytáhnu. No a nakonec přijde poledne a teď se táží, kolik těch kuliček je v té urně. Tak jedna odpověď je, že je jich tam nekonečno, protože pokaždé jsem dvě kuličky vložil a jednu vytáhl, čili více jsem dával, než vytahoval a dělal jsem to nekonečně krát. Ale druhá stejně rozumná odpověď je, že tam není žádná, protože jakkoliv očíslovanou kuličku jsem jednou vytáhl. Jak je to skutečně, na to není odpověď. Že z takového praktického hlediska mohu říct, že samozřejmě nemohu v tak krátkých časech, jaké nakonec by to vyžadovalo, tam už ty kuličky klást a nemám jich ani k dispozici nekonečný počet, čili není to problém reálný, ale jako takový myšlenkový experiment je to znepokojivé a není jasné, proč vlastně na to rozumná odpověď není. No a ještě je jiná forma toho paradoxu, taková moderní, které se říká podle filozofa, který to vymyslel, Thomsonova lampa, že já tam ani nemusím pracovat s nekonečným počtem nějakých kuliček, mám jenom jednu lampu, no a vždycky po uplynutí toho příslušného času, který neustále půlím, ji zhasínám a zase rozsvěcuji. Tak zase v 11 hodin rožnu, v 11:30 zhasnu, ve 11:45 rožnu a tak dál. No přijde poledne a teď co, je ta lampa rozsvícená nebo je zhasnutá? Že žádná rozumná odpověď na to není, protože vlastně to rozžíhání a zhasínání nemá žádný poslední akt. Že nemohu říci, že naposledy jsem tu lampu rozžal nebo naposledy jsem ji zhasl, protože ať volím ten zdánlivě poslední akt jakýkoliv, tak ještě je tam nějaký časový interval a ten se ještě dále dá půlit. Takže to ukazuje, jak to nekonečno je věc taková podivná. To si uvědomovali už staří Řekové a jakousi takovou odpověď, že kdyby něco nebylo vidět, tak mi řekněte, abych tím posunul, že dal na to slavný řecký filozof Aristoteles, který řekl, že my bychom na nekonečno měli nahlížet jako na něco, co sice
nějak potřebujeme a pracujeme s tím, ale nikdy to není úplné realizované nekonečno. Že vždycky tím nekonečnem míníme jenom to, že ještě bychom mohli provést nějaký další akt, ještě bychom mohli něco přidat, ještě dále bychom něco mohli rozdělit, ale vždycky je tam to bychom, že to nekonečno jako takové aktuální nekonečno podle Aristotela neexistuje, existuje pouze nekonečno potenciální, že v tom viděl jakési vyhnutí se těm problémům, které to nekonečno přináší, ale není tak úplně jasné, jestli tím opravdu všechno vyřešil, že zejména tak mohl by říct, že třeba vyřešil ten problém nekonečna číselného, že počítám pořád dál a vždycky mohu něco přepočítat, ale nikdy se nedopočtu do nekonečna. Ale na prostor nahlížím obyčejně spolu s Newtonem, řekněme, nebo s Euklidem, abych zůstal v tom starém Řecku, jako na něco nekonečného. Že a teď, jak je to s tím hmotným světem, s tím světem Země, Slunce a hvězd, který už Aristoteles znal, tak on si představoval, že je obklopen prázdnem a to prázdno v nějakém smyslu se táhne do nekonečna, ale zároveň to nic není. Že? A je to takové divné, že tak, jak je to možné, že ten svět je uložen v nekonečném prázdnu a je v něm přitom na jakém si jednom významném místě, významném tím, že právě tam ten svět je. Že podobně s plynutím času, tak je vůbec možné si představit nekonečný čas. Vzhledem do budoucnosti to by podle té Aristotelovy představy šlo, že to by bylo to potenciální nekonečno, že vždycky jaksi bude a vždycky ten čas poplyne dál, ale nikdy ho nebude od přítomného okamžiku dělit nekonečno. Ale s tím minulým časem je to podivné, že jak je možné, že před námi uplynul nekonečný čas, jak mohl ten čas dospět potom až sem, když je v té minulosti nekonečný. Je tímto problémem se trápil třeba Tomáš Akvinský, který na to odpovídal tím, že z toho patrně vyplývá, že svět včetně času byl stvořen a že má jakýsi počátek, protože je velmi obtížné, ne-li nemožné si představit ten nekonečný minulý čas. Tak to je nekonečno v takovém velkém, ale možná ještě záludnější je to nekonečno v malém, že to nekonečno spočívající v neustálém dělení. Tak to si uvědomovali Aristoteles, že říká, že čas se skládá z okamžiku a okamžik nemá žádný rozměr. Ale na druhé straně no, trvání časové, že to má rozměr, který určujeme na hodinách. No a jak je možné, že ten konečný časový interval se skládá z okamžiků, které sami žádnou délku nemají. Aristoteles zase ještě neměl k dispozici nějakou matematickou teorii, kterou by to vystihl, ale filozofové, kteří trochu vědí o těch exaktních vědách, tak říkají, že jaksi slovy vyjádřil to, co vyjadřují matematikové tou představou o reálných číslech. Že vlastně Aristoteles tak jaksi intuitivně odhadl, že ten čas má takové vlastnosti, že může být reprezentován těmi reálnými čísly. Tak od těch starých Řeků se dostaneme do středověku a novověku. Z knihy Barrowovy jsem si vzal paradox Alberta Saského, který, jak vidíte, žil v době, kdy se zakládaly první univerzity, dokonce studoval na Karlově univerzitě. No a ten paradox Alberta Saského jsem se rozhodl, že vám přímo ukážu. On prý sám jej také ukazoval svým kolegům a ti se mu velice divili. Tak tady si dovolím takovou sentimentální vzpomínku, že to, co tady kladu, jsou kostičky ze stavebnice, s kterou si hrávala moje maminka. Takže stará ta stavebnice už možná přes 100 let. No já s ní teď buduji takový pás, o kterém si představte, že je nekonečný. Tak já samozřejmě těch kostek mám jenom konečný počet, ale dovedeme si představit, že ten pás se táhne dál, že ty kostky sice mají konečnou velikost, ale je to jednorozměrný útvar určitě.
Že a teď člověk by řekl, no, že sice je ten pás nekonečný, ale zabírá jen nepatrnou část té roviny, na které je rozložen, a tím spíše zabírá jenom nepatrnou část prostoru. Že ta rovina to je jakési nekonečno vyššího druhu než to lineární nekonečno toho pásu a prostor je zase jakési větší nekonečno, že někdy v starších knihách to i tak bývá, že ten lineární útvar je nekonečno, plošný je nekonečno na druhou, prostorový je nekonečno na třetí. A to právě Albert Sarsaský spochybnil takovým jednoduchým způsobem. Tak on řekl, a teď vám ukážu, že já z tohoto pásu mohu zaplnit celou tu rovinu. Tak vezmu takovou centrální krychličku a obklopím ji ze všech stran těmi ostatními. Teď mám takovou hvězdu a teď to znova ke každé té krychličce přiložím další. Je tak další už nemám, že nemohu v tom libovolně pokračovat, ale ten princip je celkem jasný, že kdyby ten pás byl skutečně dlouhý, že tak bych bral další a další krychličky a obklopoval bych to pořád dál a postupně bych zaplňoval celou tu rovinu. Že? Takže vlastně ten pás, který nejprve byl rozložen tak, že zaplňoval jenom nepatrnou část roviny, tak je-li nekonečný, tak může být rozložen tak, že zaplní tu rovinu celou. No a ten Albert Sarsaský pokračoval dále a stavěl z toho takové pyramidy, že dal jednu kostku doprostřed, že a teď ji obklopoval ze všech stran, což samozřejmě je snadné si představit a řekl, tak zrovna tak bych mohl zaplnit z toho pásu celý nekonečný prostor. Že a to byla vlastně taková myšlenka geniální, kterou velice předešel svou dobu, že? Protože ukázal, že to, co se na první pohled zdá jako různé druhy nekonečna, takže je vlastně jedno a to též nekonečno. Takže to zase sklidíme. Paradoxu podobného druhu si povšiml Galileo Galilei. V jednom ze svých dialogů ti tři přátelé, kteří diskutují o různých problémech, tak od toho nejmoudřejšího Salviatiho slyší, jaký problém je s tím nekonečném, že normálně by člověk řekl, že kvadrátů čísel je mnohem méně než těch čísel samých. Že tady máme napsány na jednom řádku všechna přirozená čísla od jedničky a tak dál, že a dole máme ty kvadráty a vidíme, že mezi nimi je vzájemně jednoznačné přiřazení, že každému kvadrátu náleží číslo a každému číslu kvadrát, čili z tohoto hlediska těch kvadrátů, čili čtverců, je stejně jako čísel. Že Galilei ten problém nějak neřeší, zase to vykládá jenom, že s tím nekonečným je prostě divno hrát, že abych použil takových literárních slov, že je to věc taková záhadná. Potom s tím problémem nekonečna se střetli zakladatelé novověké exaktní vědy Newtona Leibniz, kteří se zabývali tím, jak zachytit okamžitou změnu, že jak popsat nejenom pohyb ve svém celku, ale jeho okamžitou tendenci, to znamená rychlost, že to byla ta Newtonova úloha, to zajímalo spíše z fyzikální stránky, kdežto Leibnice zajímala ta matematická stránka, jak vést nějaké křivce tečnu, že když ta sečna spojuje dva body, že já teď postupně zbližuji ty dva body a mohu potom mluvit o růstu nějaké funkce, že to je to yx, kde ten úsek yový dělím tím xovým a tím dostávám to, čemu se říká derivace. Že a to x se musí blížit k nule a i takovým velikánům jako Newtonovi a Leibnizovi dělalo potíže přesně vysvětlit, co to vlastně znamená. Že dokonce by se dalo říct, že to ani nedokázali a byli proto některými současníky nebo následovníky kritizováni a teprve Cauchy v 19. století postavil ten pojem derivace na přesný základ, když zavedl pojem limity.
že vlastně řekl, že dělíme, že hodnotu té funkce v jednom a v druhém bodě, ten rozdíl, že to fx plus h minus fx a dělíme to tím h, to h jde k nule, čili ten jmenovatel sám o sobě ztrácí smysl, ale jakožto limita ten výraz existuje. Tak to bych měl vysvětlovat, tak by vlastně dělal přednášku z matematické analýzy, že kde je to možné si přečíst libovolné knize. A je to právě zase takové střetnutí s tím nekonečném, které tady je částečně jaksi ovládnuto tím pojmem limity, že podobně jako derivace, tak zase dalším takovým pojmem je integrál. Když chci vypočítat obsah plochy, která leží pod nějakou křivkou, to je ten obrázek, jak je tam ta černá čára, pod ní ty zelené, že tak rozdělím tu plochu na mnoho maličkých dílků, sečtu je, že a tím se té ploše přiblížím, že já zase mohu říci, že kdybych s tím hášel k nule, a když mám tedy od toho Cauchyho ten přesně vybudovaný pojem limity, tak mohu definovat ten integrál jako takovou limitu. Že mohu mluvit i o nevlastních limitách, že funkce y je 1/x, která vyjadřuje nepřímou uměrnost a tady je nakreslena, tak v nule jaksi leze do nekonečna, což znamená, že čím blíže jsem té nule, tak tím ta funkce nabývá vyšší hodnot a překročí postupně každou předem danou hodnotu. Že a v tomto smyslu má limitu rovnu nekonečnu. Naopak, když jdu směrem do nekonečna, tak zase ta funkce se libovolně přibližuje té ose x a ta její limita je nula. Tak to jsou pojmy, které díky tomu Cauchymu byly přesně definovány, ale pořád tam zůstává jakási taková záhada, že nakolik je to jenom jakýsi lidský výmysl tady toto a nakolik to odpovídá těm reálným vlastnostem toho prostoru. Takže dvě takové myšlenky, které zdůrazňuje ve své knize Barrow, jsou, že nekonečno není hodně velké číslo, jak by si někdo mohl naivně myslet, že platí pro něho zcela jiné zákony než pro čísla. A také nekonečné přiblížení není přiblížení hodně blízké, že nekonečno není hodně velké číslo, to je vidět z toho, že ať vezmu jakkoliv velké číslo, třeba to obrovské číslo, které vyjadřovalo počet těch myšlenek, tak to číslo je od nuly odděleno pouze konečným intervalem, ale od tohoto čísla do nekonečna je pořád interval nekonečný, že čili ať vezmu jakkoliv velké konkrétní číslo, tak je pořád nekonečně blíže nule než tomu nekonečnu, čili prostě patříme mezi normální čísla a s tím nekonečným vlastně nemá nic společného. Že? A podobně je to s tím nekonečným přibližováním, že ať se libovolně přiblížím nějakému bodu, tak vždycky ještě do nekonečna mohu v tom přiblížení pokračovat, že to si vždycky vzpomenu, jak když jsem učil matematickou analýzu v době, kdy už ti studenti měli první kalkulačky. Že? A teď jsem jim zadával úkol, vypočtěte nějakou limitu, kterou nelze vypočítat přímým dosazením, protože čitatel i jmenovatel jdou oba třeba zároveň k nule nebo k nekonečnu. Tak kdo absolvoval kurz analýzy, tak ví, že se to řeší obyčejně L'Hôpitalovým pravidlem. A ti studenti přišli na jiný způsob, že vzali tu kalkulačku, zvolili nějaké číslo hodně blízké tomu bodu, kde měli počítat tu limitu, že a něco jim vyšlo a v řadě případů to bylo jako správné, že vyšlo jim třeba číslo 1, že přesně vzato ta hodnota té funkce tam nebyla rovna 1, ale v tom přiblížení, v jakém pracovala ta kalkulačka, no tak už to stačilo, že takže tu limitu určovali takovým matematicky nekorektním způsobem, ale přitom ve většině případů v těch školských příkladech to souhlasilo. Že? Takže z praktického hlediska to bylo docela dobře možné. Já jsem vždycky říkal, no, ten problém je v tom, že pokud určíte hodnotu té funkce v jakkoliv blízkém bodě, řekněme té nule, kde to chcete spočítat, no tak pořád je ještě možné, že ta funkce na tom malém úseku, který ještě zbývá, úplně někam uteče. Že? Čili z hlediska korektní matematiky jste tím neurčili vůbec nic.
Je, takže to je taková ilustrace té myšlenky, že hodně blízké přiblížení ještě nemá nic společného s přiblížením nekonečným. Takže pořád vidíme, že to nekonečné je takové divné, asi bychom byli ochotni přistoupit na tu Aristotelovu myšlenku, že s ním nemáme pracovat jako s něčím realizovaným, ale pouze jako s nějakou potencialitou, že s tou možností neustálého přidávání nebo neustálého štěpení a podobně. Ale v 19. století žil matematik Georg Cantor, který se stal takovým zákonodárcem nekonečna a ukázal, že s nekonečnem se dá rozumně matematicky pracovat a že vlastně od chvíle, kdy začal budovat ty své teorie, tak už se nedá říct, že je nějaké jediné nekonečno, ale že jsou různé typy nekonečna. Čili Cantor ukázal, předtím třeba ještě Bernard Bolzano, velký matematik, můžeme říct český, že i když psal německy, tak právě napsal také knihu Paradoxy nekonečna a tam ta jeho taková základní myšlenka byla, že nekonečno je něco jiného než konečno, ale že se s ním jaksi dá pracovat a že každé nekonečno je ekvivalentní jinému, že to nekonečno je jako jakýsi jediný pojem, že proto paradoxy nekonečna a nikoliv nekonečen. Že a ten Cantor právě ukázal, že těch nekonečen je mnoho, dokonce nekonečný počet typů. Jiný velký německý matematik Hilbert mluví o Cantorově ráji, že říká, že ten Cantor uvedl vlastně matematiky do ráje tím, že vybudoval u teorii množin na tom pojmu nekonečna a že z tohoto ráje je už nikdo nevyžene. Že když se nacházeli kritikové, kteří tvrdili, že vlastně to, co ten Cantor udělal, nemá nějaký reálný podklad a vede k jakýmsi takovým bludům. V té Barrowově knize je pěkně ukázáno, jak ten Cantor trpěl tím, že ho jeho současníci nechtěli uznávat, zejména v Německu, že kde žil. On byl původem, že aby o něm ještě něco pověděl, tak jeho otec byl, myslím, Němec, ale matka byla Ruska, narodil se v Petrohradě, takže byl v tomto smyslu ruského původu a prý i v tom Německu vždycky vzpomínal rád na Rusko a říkal, že se tam cítíval líp. Tak to je jen taková zajímavost o něm, ale působil po celý život v městě Halle, což je město, kde se narodil také Händel, takže má takovou slavnou osobnost, ale ta univerzita, která tam byla, nebyla nijak významná. Cantor toužil potom, aby se dostal buď do Berlína nebo do Göttingen a to se mu právě po celý život nepovedlo, protože ti současníci a kolegové ho nechápali a byli pod vlivem Leopolda Kronekera, což byl původně Cantorův učitel a potom nějak zavrhoval ty jeho teorie. A ten Kronecker právě hlásal, že pouze přirozená čísla jsou jaksi dána od Boha, jako to potenciální nekonečno a vše ostatní, že vytvořil člověk a že to hranici toho potenciálního nekonečna nemá překračovat. Že čili byl stoupencem toho, čemu se v matematice říká finitismus, že čili takové ideje, že se má pracovat pouze s konečnými množinami a to nekonečno může vystupovat pouze jako možnost neustálého přidávání. Je zajímavé, že práce s počítači je vlastně založena na tom finitismu, ale ta matematika, jakou vytvořil Cantor, tak ty hranice toho finitismu překračuje. Tak. Takže Cantor by se dalo říct, že jak si zavedl do matematiky to aktuální nekonečno, od kterého chtěl vědu Aristoteles osvobodit. Takové nejnižší nekonečno je to nekonečno přirozených čísel, či počítáme 1, 2, 3, 4, 5 a tak dál. Velikost toho nekonečna, ten matematický pojem je mohutnost, označujeme symbolem alef nula, který jsem tam trochu neuměle nakreslil. Je to hebrejské písmeno, to alef, že je na počátku abecedy, čili jakýsi takový počátek všeho.
tak to je to nekonečno těch přirozených čísel, že a teď především se ukazuje, že i tam, kde bychom čekali už nějaké větší nekonečno, takže to nekonečno je stejné, že takže na začátku to vypadá tak, jako by měl pravdu ten Bolzano, to nekonečno bylo jenom jediné, nebo jak to naznačoval třeba ten paradox toho Alberta Saského. Tak především Cantor ukázal, že přirozených čísel je stejně jako zlomků, čili racionálních čísel, že a to je ukázáno tady na tomto trojuhelníčku, tam v každém tom řádku jsou ty zlomky napsány tak, aby součet čitatele a jmenovatele byl stejný. Že nejprve je to 2, potom 3, potom 4 a tak dál, že a tak můžeme vytvářet takový nekonečný trojuhelník. No a teď je jasné, že postupně se v něm objeví každý zlomek, že a na druhé straně můžeme počítat 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dál, že čili každý zlomek je očíslován přirozeným číslem. Aby ještě někdo mohl namítat, že tam jsou i zlomky, které se dají krátit, ale to není nějaká zásadní chyba, protože ty jsou tam jaksi navíc, že takže dokonce i včetně tady těch, které se dají krátit, tak ten soubor zlomků je takový, že je stejně velký jako soubor těch přirozených čísel. Že a to není všechno, dokonce i kdybychom měli, jo, to zase je nejlépe povědět pomocí takového příběhu, který je pěkně u toho Barrowa rozveden. Čili ta základní Cantorova myšlenka byla, že ta nekonečna porovnáváme podle toho, že můžeme mezi nimi zavést vzájemně jednoznačné přiřazení. Že to je taky starý způsob, jak se porovnává velikost nějakých souborů, že to se říká, že dávní třeba pastýři, kteří nedovedli počítat třeba dál než do 5, tak přesto mohli porovnat i velký počet ovcí a zjistit, že se jim žádná nestratila. Je prostě, když vypouštěli ty ovce na pastvu, tak s každou ovcí uložili kamínek do nějaké krabičky a zase, když ty ovce přicházely zpátky, tak ho vybrali, že a když z poslední ovcí vybrali poslední kamínek, tak jim bylo jasné, že těch ovcí je stejně jako těch kamínků. Takže takový rozumný způsob, jak porovnávat konečné množiny. No a Cantor právě přišel na to, že podobným způsobem můžeme porovnávat i ty nekonečné množiny. No a tím vyšel takový překvapivý závěr, že ačkoliv by se zdálo, že ta přirozená čísla jsou jenom jakýmsi malým podsouborem těch čísel racionálních, tak v tomto smyslu je jich stejně, čili je to jeden a týž typ nekonečna. No a Barrow to pak pěkně ilustruje na příkladu hotelu nekonečno. Ten hotel nekonečno je hotel, kde je nekonečný počet pokojů. A teď představme si, že ty pokoje jsou všechny obsazeny a přijde další host. Tak co s ním? Tak je to jednoduché, že třeba host pokoje 1 se přesune do 2, 2 do 3, 3 do 4 a tak dále. A ten pokoj 1 je volný, že a přitom každý host má kam přejít. Je? Čili se vždycky najde místo pro další hosta, najde se místo pro konečný počet hostů, ale najde se dokonce místo pro nekonečný počet hostů. Je tak, dejme tomu, že všichni hosté z lichých pokojů, nebo host pokoje 1 se přestěhuje do 2, z 2 do 4 a tak dál, že tím se řada pokojů uvolní a tam se vměstná to další nekonečno. Že a dokonce, kdyby přišel nekonečný počet souborů, z nich každý by měl nekonečný počet hostů, že u toho Barrowa se to vykládá tak, že si představme, že třeba nekonečný počet hotelů byl zrušen a všem bylo řečeno těm hostům, aby se přestěhovali do toho jediného, tak zase se dá najít takový způsob, že pro všechny ty hosty se najde místo. Takže vidíme, že s tím nekonečným se dá manipulovat takovým způsobem, že na první pohled to vyvolává dojem, že vlastně všechny ty nekonečné množiny jsou v tom kantorovském smyslu ekvivalentní. Ale tak tomu není. Nekonečno reálných čísel, kterému se říká také kontinuum, čili jakýsi spojitý útvar, to je větší než nekonečno přirozených čísel, že má, dalo by se říct, učeně větší mohutnost. No a to se dá ukázat zase takovým jednoduchým způsobem, kterému se říká diagonální důkaz. Já tak, i když je to jednoduché, tak ta myšlenka
Poprvní, že když se objevila, tak byla taková geniální, čili vezměme třeba čísla mezi nulou a jedničkou, že ta reálná čísla jsou popsána nekonečnými desetinnými rozvoji, kdy nikdy nedochází k opakování, že ta čísla jdou pořád dál a dál, nebo ty číslice se tam objevují dál a dál. Teď představme si, že by bylo možné je nějak spočítat, že? Čili přiřadit jim ta přirozená čísla 1, 2, 3 a tak dál. Že ta konkrétní hodnoty jsou nepodstatné, že tam jde jenom o tu myšlenku, tak představme si, že bych nějak takhle sestavil soubor těch čísel reálných, který bych měl očíslován. Já teď si všimněme jenom té číslice, která stojí v diagonále, že? Čili já jsem to napsal modře, tak je tam postupně 2, 7, 3, 2 a 9 a teď vytvoříme nové číslo, které se definuje tak, že vždycky k té číslici přičteme jedničku. Že? A pokud je tam devítka, tak už překračujeme tu desítku, tak tam dáme nulu. Čili dostáváme takovéto číslo. No a toto číslo nemůže být na žádném řádku toho seznamu, protože vždycky se v jedné číslici liší. Že a tím je dokázáno, že množina reálných čísel má větší mohutnost než množina přirozených čísel, nikdy nemůže být spočítána, je to množina nespočetná. Velikost nebo tu mohutnost této množiny mohu, i když jaksi intuitivně je těžko říct, co to znamená, ale mohu ji rozumně označit matematickým symbolem. Představme si nejprve, že mám třeba množinu jenom ze dvou prvků, to je ten křížek a tečka. Tato množina má celkem čtyři podmnožiny, že prázdnou množinu, množinu s křížkem, množinu s tečkou a množinu s křížkem a tečkou. No a teď mohu vytvořit množinu, jak to kdysi dělávali ti chudáci žáci základních škol, si možná pamatují rodiče, že vždycky malovali do takových jitrnic něco, že mysleli si, že tím se zabývají teorií množin. A tak udělám to a dostávám množinu, která má celkem čtyři prvky, čili v tomto konkrétním případě dvě na druhou. Kdyby prvků té množiny bylo n, no tak se snadno zjistí, že ten počet prvků té nové množiny by byl dvě na n-tou. No a tak, když teď budu uvažovat o množině všech podmnožin, množiny těch přirozených čísel, 1, 2 a tak dál, tak stejnou logikou dojdu k tomu, že ta množina má mohutnost 2 na n-tou, no a protože to n jsem řekl, že je alef 0, to je ta mohutnost těch přirozených čísel, tak mohutnost kontinua je 2 na alef 0. Čili mohu napsat rovnici c rovná se 2 na alef 0, to je ta mohutnost toho kontinua. Tak, teď co tady mám napsáno. Jo, tak ovšem, to jsem vlastně teď jenom řekl, ale řekl jsem to jaksi bez důkazu, že právě podstatný byl ten důkaz, který podal Cantor a který už tady reprodukovat nemohu, že ten je složitější, že ta množina reálných čísel má stejnou mohutnost jako množina všech podmnožin množiny přirozených čísel. Že? Čili Cantor dokázal, že to tady vlastně nemám, že já teď dodatečně jsem si uvědomil, že jsem vám to neřekl, že ta mohutnost té množiny kontinua je právě 2 na alef 0. No a pak dokázal zase takovou překvapivou věc, že člověk by řekl, že v intervalu na úsečce je méně bodů než na přímce je méně bodů než ve čtverci je méně bodů než v krychli je méně bodů než v celém prostoru, ale to není pravda. Vždycky se pak dá udělat vzájemně jednoznačné přiřazení a všechny tyto množiny mají stejnou mohutnost. Takže ta mohutnost kontinua, zase většina takových množin, s kterými se pracuje v matematice, tak jsou buď množiny přirozených čísel, nebo množiny, které mají tu mohutnost kontinua. Že já sám vlastně ve své práci jsem se s žádnými jinými ani nesetkal, že to by mohli znát jenom specialisté v matematice. Ovšem, tím už je ukázáno, že v tom budování té věže nekonečen mohu pokračovat pořád dál, protože ta množina těch reálných čísel zase má množinu všech svých podmnožin, no a ta množina zase má větší mohutnost, že to je 2 na 2 na alef 0. No a tak mohu pokračovat do nekonečna. Takže Cantor vlastně vybudoval, to je tady dole, k tomu, co je tam nahoře, já se ještě vrátím, tak vybudoval takovou věž nekonečen.
A teď je zajímavá otázka, zda už jsou to všechna nekonečna, nebo jsou ještě nějaká další, která jsou mezi tím, že vždycky z toho nižšího nekonečna vytvořím to vyšší, že udělám množinu všech podmnožin. No a není něco ještě mezi tím, to není tak jasné, protože u těch konečných čísel tam ta čísla udávající počet prvků množiny všech podmnožin nevyčerpává všechna čísla, že to je vždycky 2 na n-tou, či 2 na 0-tou je 1, 2 na 2-tou je 4, 2 na 3-tí je 8, že některá čísla jsou vynechaná, no a přitom také existují, že udávají nějaké ty mezimohutnosti. No tak u těch nekonečen by to tak také mohlo být, ale Kantorovi se více líbilo, kdyby to tak nebylo, že a proto vyslovil názor, že je to v takovém otazníku, že ta mohutnost kontinua 2 na alef 0 je zároveň to nejmenší nekonečno, které následuje potom alefu 0, čili je to alef 1. Že, takže taková záhadná rovnice se píše 2 na alef 0 je alef 1, je otázka, jestli to platí. No a zobecnění by bylo, že 2 na alef n je vždycky ten vyšší alef, alef n plus 1. Tomu se dodnes říká hypotéza kontinua, zobecněná hypotéza kontinua. No a vlastně je to odsouzeno k tomu, aby to navěky zůstalo hypotézou, protože ve 20. století matematikové ukázali, že tu hypotézu kontinua nebo i tu zobecněnou hypotézu kontinua nelze na základě axiomu teorie množin ani vyvrátit, ani dokázat. Že? Čili taková čistá matematická logika připouští, že to platí a připouští, že to neplatí a v žádném případě nevzniká nějaký rozpor. Že je ovšem otázka, kterou si někdo může klást, že je-li ten matematický svět reálný, tak jak je to skutečně, že to jakoby nějak přesahovalo rámec té logiky, ale nějak by to ve skutečnosti mělo být. Třeba Gödel, o kterém jsme tady častěji mluvili, tak ten se právě domníval, že i na tuto otázku by nějaká odpověď mohla být. A jedna z jeho posledních prací právě byla o tom, že nějakým způsobem lze přece jen najít množinu, která je mezi tím alefem 0 a tím 2 na alef 0, tou mohutností kontinu, ale tato práce se ukázalo, že je chybná. Teď si uvědomuji, že jsem právě zapomněl na něco, co myslím by bylo škoda vynechat. Že to je ještě rozdíl mezi kardinálními a ordinálními čísly. Ten rozdíl navazuje na něco, co z oblasti konečného je běžně známo, že číslo určuje jednak množství a jednak pořadí. Že můžeme říci, že byli tam dva lidé a můžeme říci, že byl první, někdo přišel první a někdo přišel druhý. V oblasti konečného v tom celkem není nějaký podstatný rozdíl matematicky, tak v realitě to může mít význam, ale když máme tedy dva prvky, tak jediný způsob, jak je uspořádat, je, že jeden je první a ten další je druhý. Může to být i naopak, ale to je ten týž typ uspořádání, prostě první, druhý, že jinak se to nedá počítat. Ale u nekonečna je tomu jinak a to ukazuje krásný příběh, který jsem kdysi dávno četl v časopise, který se myslím jmenoval Účko a vycházel v Brně, byl to takový univerzitní časopis. Že nevím, kdo to napsal, ale nějak by bylo škoda, kdyby to upadlo v zapomenutí, to byl velice pěkný příběh. Tak v parku seděli na lavičce filozof a matematik, já jsem tam tak neuměle nakreslil. Po čase ten matematik usnul, no a filozof viděl, že se blíží dědeček, který těžce jde a zřejmě by se rád posadil. Tak řekla dědečku, posaďte se. A dědeček, že jak to bývá v pohádkách, tak říkal, no já jsem tě, chlapče, jenom zkoušel, že vidět, že máš dobré srdce, když mě chtěl pustit sednout, tak já ti splním libovolné přání. Matematik řekl, tak já si přeju, abych žil věčně. Na to dědeček řekl, no to je teda velice smělé přání, ale i to ti mohu splnit, ale jenom s určitou výhradou. Na každý šťastný den v tvém životě připadne den nešťastný. Tak matematik řekl, no dobře, i tak to beru, ale taky bych měl jeden doplněk. Přál bych si, abych nejprve prožil ty dny nešťastné a teprve potom ty dny šťastné.
Na to dědeček zmizel a matematik se probudil a filozof mu to vyprávěl a ten matematik řekl, no to je hrůza. Vidět, jak vám filozofům to vůbec nemyslí, že kdybych já byl vzhůru, tak bych ti řekl, že to máš udělat úplně opačně. Máš si přát nejprve prožít ty šťastné dny a potom ty nešťastné, protože na ty nešťastné nikdy nedojde, když těch dnů bude nekonečný počet. No, tak to krásně ilustruje, že tu nekonečnou množinu lze uspořádat jiným způsobem, než jsme zvyklí, že místo, abychom počítali první, druhý a tak dál, tak řekněme, nejprve dáme ta lichá čísla a za ně dáme ty sudá a to je jakýsi jiný typ uspořádání, že je takový paradoxní, protože tu množinu tak uspořádat sice v myšlenkách mohu, ale pokud jde o jakési reálné věci, jako jsou ty dny, no tak k těm nešťastným dnům nikdy nedojde, ale přesto z matematického hlediska, že existují za těmi dny šťastnými. Tak myslím, že to je opravdu velmi pěkný a takový hluboký příběh. No a tak já jsem měl mluvit o nekonečnu nejen v matematice, ale i ve vesmíru, takže k tomu už se začínám blížit. Tak to jsem převzal zase z té Barrowovy knihy, ale souvisí to i s těmi myšlenkami Cantorovými, že Cantor, když si zbudoval tu věž nekonečen, tak si řekl, že vlastně tím se blíží k jakémusi absolutnímu nekonečnu, které splývá s myslí Boží, že vlastně tou svou matematikou postihuje něco jako Boží myšlenku, v níž je, které pro níž to absolutní nekonečno je dosažitelné. Že vypadá to trochu výstředně a asi to souvisí s tím, že zabývání se takovou abstraktní věcí a ještě ty spory s kolegy vedly Cantora k tomu, že ve vyšším věku se projevoval jako člověk hodně výstřední, že po 40 se říká, že už k žádnému významnému matematickému objevu nedošel a místo toho začal filozofovat o tom absolutním nekonečnu a tam se mu dostalo jaksi většího pochopení než mezi matematiky, protože někteří takový moderně naladění teologové v tom viděli opravdu jakési exaktní vyjádření existence Boha, takže ty Cantorovy práce četli a chválili ho za to. Já teď to říkám hlavně proto, že vlastně je tedy trojí nekonečno, o kterém se dá uvažovat, matematické, fyzikální a absolutní. O tom fyzikálním ještě bude za chvíli více, ale jak říká Barrow, že tak pokud uznáváme tato tři nekonečna, nebo pokud uvažujeme, že by tato tři nekonečna mohla být, tak si klademe otázku jejich reality, že a vždycky je odpověď buď ano, nebo ne, no a těch kombinací je potom celkem 8. No a tady jsou všechna vypsána a Barrow taky našel vždycky příklad nějakého filozofa nebo matematika, který zastával ten příslušný názor. A jsou to vesměs zajímavé osobnosti, takže já je tak stručně projdu, tak takovým naprostým odpůrcem nekonečna byl Abraham Robinson, který se hodně zabýval aplikovanou matematikou a byl vynikající v teorii letectví, že jak vzduch obtéká křídla letadel, ale zároveň to byl vynikající matematický logik a vybudoval takzvanou nestandardní analýzu, že to možná někdo slyšel, to je způsob, kdy s nekonečně malým a s nekonečně velkým se zachází tak, jako by to byla v nějakém smyslu konečná čísla. Že já jsem to nikdy tedy nestudoval, tak bych vám mohl vyložit, jak to přesně je, ale prostě dalo by se říct, že to, co ten Newton a Leibniz dělali nějak nepřesně a intuitivně, tak ten Robinson postavil na reálný základ a ukázal, že i v takové té užitečné matematické analýze bychom se mohli bez nekonečna obejít. Platón byl dávný filozof, Tomáš Akvinský byl středověký filozof, že tam vidíme ten rozdíl v postoji k tomu absolutnímu nekonečnu. Tomáš Akvinský jako křesťanský filozof nepochybně v to absolutní nekonečno věřil, že u toho Platóna mě to připadá trochu sporné, že tam prostě to říkám tak, jak je to u toho Barrowa, to by mohlo záležet na interpretaci, jak Platón smýšlel o nekonečno, přejdeme raději těm modernějším lidem. Ten Luyten Brouwer, Holanďan, to byla zase podivuhodná osobnost,
osobnost. Původně to byl vynikající topolog, ale později došel k názoru, že právě ty základy matematiky se mají budovat tak, aby se z nich to nekonečno vyloučilo. Čili on uznával to nekonečno fyzikální absolutně a to matematické nikoliv. Byl stoupencem nebo vlastně zakladatelem směru, kterému se říká intuicionismus. A ten intuicionismus se vyznačoval tím, že neuznával v oblasti nekonečna princip vyloučeného třetího. Že ten princip vyloučeného třetího spočívá v tom, že na každou rozumnou otázku je buď odpověď ano nebo ne a nic dalšího, že nic mezi tím. Když to Brauer tvrdil, že v oblasti nekonečna tohle vlastně neplatí, že vlastně to nekonečno proto ani jaksi neuznával, že viděl v něm, nebo tak bych to řekl, že se vrátil asi k tomu názoru, že existuje to nekonečno jenom potenciálně. Toho vedlo k četným konfliktům, že právě s tím Hilbertem se ve stáří těžko snášeli a podobně. Taková zajímavost je v tom, že tam si můžeme povšimnout, že se dožil velmi vysokého věku, takže člověk by očekával, že zemřel přirozenou smrtí, ale ve skutečnosti on až do nejvyššího věku stále psal matematické články a působil na univerzitě a jeho život skončil tak nešťastně, že když vyšel na ulici, tak ho srazilo auto. Tak to je taková zajímavost, která teď v čase internetu se o těch lidech dá všechno dovědět. Zmíněný už Hilbert, že byl velký německý matematik, který se snažil vybudovat takovou teorii důkazu, aby se dalo ukázat, že každá matematická věta je buď dokazatelná nebo vyvratitelná, což Gödel ukázal, že tak není, že Bertrand Russell je autor díla Principia Mathematica, zároveň velký filozof. O Kurtu Gödelovi už jsme vícekrát mluvili, že je to autor těch Gödelových věd, podle nichž právě ta matematice, která je dostatečně široká na to, aby obsahovala aritmetiku, tak vždycky lze sformulovat větu, kterou nelze ani dokázat, ani vyvrátit. No a o Cantorovi už jsme mluvili. No a tím se dostáváme k nekonečnu ve fyzice. Tak Barrow říká, že s nekonečnem se setkávají tři druhy fyziku. Jednak takový technicky založení fyzikové v inženýrských výpočtech, kde se běžně stává třeba v hydrodynamice, že někde vyjde, že rychlost tekutiny, která na počátku je konečná, tak čistě podle fyzikálních zákonů, kterých používají, stoupne do nekonečna podobně. No ale tím, že se nějak netrápíme, protože víme, že ve skutečnosti to tak není a je to důsledek přílišné idealizace problému, že třeba ty zákony je třeba upřesnit nebo ty počáteční podmínky je nutno formulovat jinak, že takže to je takové nekonečno, které nás příliš netrápí. Fyzikové elementárních částic se setkávají s tím, že veličiny, které by měly být konečné, jim výjdou nekonečné, že a taková tendence té fyziky elementárních částic byla, že se řeklo, no to je tím, že ta naše teorie není správná, je v ní nějaká chyba a abychom tu chybu odstranili, tak musíme přeformulovat tu teorii tak, aby tam nekonečna nebyla. A je dokonce možné, že ten požadavek, aby tam nikde nevyšlo nekonečno, povede ke správnému řešení. Že myslím, že někdy už jsem tady o tom mluvil, třeba když se mluví o tom, jakou dimenzi má ve skutečnosti prostor, že třeba je více než třírozměrný, takže ta správná odpověď by mohla být dána tím, že se řekne, no, má právě takovou dimenzi, aby nikdy nevyšlo nekonečno. Takže i ti fyzikové elementárních částic spíš ta nekonečna nevítají, ale v kosmologii vystupuje nekonečno v takových souvislostech, kde se zdá obtížné se ho zbavit, že jednak je to nekonečno ve smyslu té dělitelnosti, ten prostor a čas se berou jako kontinua, která jsou do nekonečna dělitelná, ale také nekonečno co do velikosti, že rozsah prostoru a času se zdá být nekonečný a také vychází, že v těch kosmologických nebo astrofyzikálních teoriích, že fyzikální veličiny ponechané svému přirozenému vývoji spějí k nekonečným hodnotám, což se pak říká, že tam vznikají singularity.
Takže no, ty kosmologie nekonečno, nebo i astrofyziky třeba je nekonečno, co si jako takový denní chleba, že často se s tím setkávají. Tady otázka, která mě upoutala v tom Barrowovi, jak velký je vesmír, že pak tam do závorky dodávám pozorovatelný. Je to i tady na hvězdárně se stává, že děti se ptají, jaká je největší hvězda, nebo co je vůbec největší, že tak na tu otázku, co je vůbec největší, by se mohlo říct, že vesmír, a teď by se zeptali, jak je velký. No a tak tady je odpověď, že velikost skutečného vesmíru nikdy nepoznáme a nedovíme se nikdy s nějakou definitivní platností, zda je konečný nebo nekonečný. A má to několik důvodů, že ten jeden je topologický, tak to bych vám přiblížil takhle, že kdyby byli nějací takový mravenečkové, kteří prostě lezou po tom listě papíru a znají jenom ty dva rozměry, no tak by jistě řekli, že, nebo jistě, nevím, co by řekli, že, ale mohli by říct, no, už z těch lokálních měření zjišťujeme, že křivost toho papíru je nulová, a tedy ten papír je nekonečný. Že ne v takovém fyzikálním smyslu, že tam může být omezen těmi hranicemi, ale kdyby ten papír byl pro ně vesmírem, no tak by řekli, jak vesmír nemá žádnou hranici a protože má nulovou křivost, tak je nekonečný. Ale tento úsudek by nebyl správný, protože disciplína matematiky, která se říká topologie, no tak ukazuje, že i prostor s nulovou křivostí může globálně vypadat tak, že má konečnou velikost. Jak částečně to lze realizovat tak, že zkroutím ten list papíru do válečku, že tím jsem potlačil jeden rozměr. No a teď to už sice reálně nelze udělat v třírozměrném prostoru, ale matematik si může představit, že i ty podstavy se spojí a vznikne takový prstýnek. Že prstýnek má všude nulovou křivost a je přitom konečný. Čili to je takový topologický důvod, proč vesmír by mohl být konečný, i když z lokálních měření by se zdálo, že je nekonečný. Že o tom se kdysi mluvilo v té souvislosti, že vesmír je 12 stěn, to dokonce tady jsem kdysi o tom měl přednášku, že dnes už se to nějak ta myšlenka jakoby zapadla v zapomenutí, anebo možná pozdější pozorování ukázala, že to jako není dobrý nápad, ale tak uvažovat se o tom dalo. Ten problém uniformity je zase v tom, tak odkud víme, že ten vesmír je všude takový jako tady. Že to je představa, že ten vesmír je všude stejný, tak vlastně není nijak dobře podložena. Už proto, že se dá říci, no, ten vesmír je takový, abychom my v něm mohli žít, že kdybychom v něm nemohli žít, tak bychom o něm nemohli ani mluvit. Čili v našem okolí ten vesmír musí mít určité speciální vlastnosti, které umožňují naši existenci a není žádný důvod si myslet, že takový je všude. Čili to je další důvod. A ten další ještě tomu říká Barrow problém zrychlení, že dříve se vždycky vykládalo, že rozpínání vesmíru se s časem zpomaluje, protože to způsobuje gravitace. Ale dnes na základě astronomických pozorování jsme přesvědčeni, že vesmír naopak se s časem rozpíná rychleji. Že bylo období, kdy se zpomaloval, ale dnes už je situace taková, že dominanci v něm převzala vákuová energie, která má tu zvláštní vlastnost, že naopak vede k tomu, aby ten vesmír se rozpínal zrychleně. A teď je možné, že ta oblast toho zrychleného rozpínání je zase jenom částí toho vesmíru, že je to jakási taková bublina, v které z nějakých důvodů dominuje ta vakuová energie a někde jinde ve vesmíru je tomu jinak. Takže je mnoho důvodů, proč vlastně vůbec nemůžeme doufat, že bychom mohli někdy odpovědět na otázku, je-li vesmír konečný nebo nekonečný. Tak hleda, že by byl konečný a byli bychom ho schopni celý projít, že i potom by se mohlo říct, že jsou v něm nějaké černé díry nebo něco podobného a těmi, že je možno vstoupit do jiných světů, čili i potom by to asi nebylo jasné, ale tady tyto důvody jsou takové docela jednoduché.
No a tím vzniká ta otázka, která mě jaksi zaujala, tak jak je velký vesmír, že ta otázka nemá smyslu, anebo se na ní nedá odpovědět, že kdyby byl konečný, tak by třeba i měla smysl, a to se nikdy o tom nepřesvědčíme. Takže když se někde mluví v knize o velikosti vesmíru, tak se má na mysli velikost vesmíru, který je aspoň v principu pozorovatelný, čili velikost viditelného vesmíru. No a tam jsem v Barrově knize našel dva údaje o té velikosti toho pozorovaného vesmíru. Jedna byla, že je to 42 miliardy světelných let, to mil tedy znamená miliardy, nikoli v miliony, to IE, anglická zkratka pro světelná léta. A byl tam i jiný údaj, že je to 14 miliard světelných let. Tak jsem uvažoval, proč jsou tam dva různé údaje, že všiml jsem si, že jak asi taky jste si všimli, je 42 je 3x 14 a říkal jsem si, tak nebude to tím, že se třeba spletl a ten jeden údaj je v parsecích a jeden je ve světelných letech, že a parsek je tak zhruba 3 světelné roky, ale to se mi zase nezdálo, protože ten poměr parseku a světelného roku není přesně 3, no a tak nejrozumnější mi připadalo zeptat se samotného autora. No a tak on mě napsal, no to je tím, že já tam používám vlastně dvou různých definic velikosti vesmíru, že ta jedna, v které je to 14 miliard světelných let, to je prostě doba, kterou by urazilo světlo za dobu trvání, to je vzdálenost, že kterou by urazilo světlo za dobu trvání vesmíru, čili rychlost světla krát čas trvání vesmíru. Ten čas trvání vesmíru se, jak si všeobecně říká, že je něco kolem 14 miliard let, s takovou přesností asi plus minus 0,3. Ovšem to fakticky není rozměr vesmíru, jenom taková jakási orientační údaj. Že? Takže on říká, tak přesný údaj o velikosti vesmíru by odpovídal tomu, jak daleko jsou dnes ty nejzazší objekty, které ve vesmíru pozorujeme. No a tyto objekty jsou, pokud tedy ty kosmologické teorie jsou správné, ještě to musím trochu upřesnit. Teď ještě záleží na tom, jaký model vesmíru se přijímá. Že? Tak, takový nejprostší model vesmíru je vesmír Einsteinův desiterův, který se vyznačuje tím, že jeho prostorová geometrie je nezakřivená. Takže Barrow mi napsal, že on počítal s tím, že ten vesmír je Einsteinův desiterův, což aspoň přibližně platí, a potom se dá vypočítat, že ta jeho velikost, nebo nejvzdálenější místo, které v tom vesmíru vidíme, je od nás dnes daleko 42 miliard světelných let. Že existuje ještě jiná možnost, která také bývá používána v knihách, jak mluvit o velikosti vesmíru, že v těch vzdálených částech vesmíru, když vypustím, někdo by tam byl a vypustil by světlo směrem od nás a směrem k nám, no tak by oba ty světelné paprsky se od nás díky tomu rozpínání vzdalovaly. Že tak někde musí být místo, kde to světlo vyslané vzhledem směrem k nám zůstává právě v té dané chvíli v konstantní vzdálenosti. Že ta vzdálenost by mohla být označena také za poloměr vesmíru, no a ta vychází v tom Einsteinově desiterově modelu 21 miliard let. No a mně připadá, že nejlepší údaj o velikosti vesmíru by se neměl vztahovat k tomu, co teď nemůžeme vidět, ale k tomu, co vidět můžeme. Že? A tady tento obrázek to úplně nezachycuje. Že? A ten obrázek tak odpovídá tomu, že představme si, že bychom třeba na povrch Země napínali nějakou gumu, která by byla nesmírně pružná, že bychom ji mohli libovolně prodlužovat. Takže ta guma by se postupně zvětšovala svůj obvod, až bych došel na hlavní kružnici obepínající Zemi, tak jak si obrazně řečeno v pase, že v tom okamžiku by ta guma byla nejdelší a pak by se zase začalo zkracovat a v protějším bodě by se opět smrskla do bodu. Ovšem, čím bych tu gumu posouval dál po tom povrchu Země, tím by se ode mě více vzdalovala.
Takže tak by to vypadalo i ve vesmíru, kdyby se vesmír nerozpínal a byl konečný. Že čím bych se do něho díval dále, tak tím bych viděl, nejprve by se jako ty sféry hvězd nebo galaxií, které jsou ve stejné vzdálenosti, by se zvětšovaly, ale po nějaké době by dosáhly maximální hodnoty a pak by se začaly zase zmenšovat. Ale teď ten vtip je v tom, že vesmír se také rozpíná, že to má za následek, že já vidím ty vzdálené galaxie ve stále větší minulosti a v minulosti díky tomu rozpínání nám byly blíže, než jsou dnes. Že takže objekty, které jsou nejzazší, tak v době, kdy z nich vyšlo to světlo, které dnes vidíme, tak nebyly tak daleko a nejsou tedy nejvzdálenější. Že to je takový zdánlivý paradox, že to, co je nejzazší, tak v tomto smyslu není nejvzdálenější. Že když se dívám na sféry, které jsou stále nikoliv, no právě tady nemohu použít toho slova dál a dál ve smyslu té vzdálenosti, ale jsou stále ve větší a větší minulosti, blíže tomu počátku vesmíru, tak po nějakou dobu se zvětšují a potom se zase začnou zmenšovat. Že? Tak existuje určitá sféra, která je největší, že tato sféra nám udává to, co by, jaksi největším právem bych mohl považovat za velikost pozorovaného vesmíru. Že? Čili vidím nějaké objekty v minulosti, no a teď v té minulosti byly v určité vzdálenosti a ta vzdálenost má jakési maximum. No a to jsem pro ten Einsteinův desiterův model vypočítal a vyšlo mi 4 devítiny té rychlosti světla krát času T, čili pouze 6 miliard těch světelných let. Že? Takže v tomto smyslu, pokud ten náš vesmír dobře odpovídá tomu Einsteinovu desiterovu, tak toto bych považoval za tu jeho velikost. Je to přitom ale číslo poměrně malé, že proti tomu, co si vůbec člověk může představit nebo o čem může uvažovat, tak to zase není tak moc. No a tak teď už spěju takovému konci. Jedna z věcí, o které tam Barrow mluví, je paradox nekonečného opakování v prostoru a v čase. A teď tam uvažuje o tom, že pokud všude ve vesmíru platí stejné zákony, tak všechno se musí někde a někdy opakovat. Zajímá ho hlavně to opakování prostorové, čili klade si otázku, jak daleko bych asi musel jít, abych našel svou kopii. No a má jakýsi způsob, jakým na tu otázku odpovídá, který je založen na takových celkem jednoduchých představách, že ten vesmír poskytuje místo pro rozložení jakýchsi základních submikroskopických částic, ty vždycky v tom místě mohou anebo nemusí být. No a ta vzdálenost té kopie je pak dána vzorcem L krát 2 na n, už to L je velikost toho daného objektu, že a tady uvádí buď kopie přímo třeba mého těla, čili jak je daleko k mé, nebo on tam říká k mé, nebo k vaší první kopii, jak daleko je ke kopii Země, jak daleko je ke kopii celého viditelného vesmíru. Že tak to první číslo v metrech udává vzdálenost toho objektu, že já tak zhruba jsem 2 metry dlouhý, ta Země má 10^7 metrů, že to je to číslo šetří se osle, které udává ten zemský poloměr, ten vesmír zhruba 10^27 metrů. No a teď to násobím počtem možných konfigurací těch submikroskopických částic a těch je 2 na n, že každá tam může nebo nemusí být, proto zase to 2 na n. A to n je počet míst, které jsou pro tyto částice v daném objemu k dispozici, což jsem už nestačil zkontrolovat, on to asi počítá tak, že předpokládá, že jakási minimální délka, takzvaná Planckova délka, známá z pokusu o vybudování kvantové teorie gravitace, že a to je jakási elementární délka, kterou by ta submikroskopická částice zabírala. Tak
Ten způsob toho výpočtu je přirozeně kritizovatelný a naivní, ale jakási taková orientačně rozumná čísla bych řekl, že dává. Jsou to čísla příšerně veliká, že ve srovnání s velikostí toho viditelného vesmíru. Ale na druhé straně ta myšlenka sama je taková docela logická, že je ten vesmír nekonečný, tak by bylo strašně divné, kdyby se někde cokoliv neopakovalo. Že to je asi, jako já vezmu třeba rozvoj čísla pi, který je nekonečný, teď mě vezmu 1000 cifer a teď si řeknu, je někde v tom rozvoji čísla pi místo, kde se těch 1000 cifer opakuje? No tak zřejmě ano, když je ten rozvoj nekonečný, tak to někde je. Je to strašně daleko, že ani ty nejvýkonnější počítače se tam nikdy nedopočítají, ale na základě těch pravděpodobnostních úvah mohu říci, jak asi daleko takové místo se nachází. Že tak podobnou úvahu dělá ten Barrow pro ten vesmír. Že na druhé straně říká, že to je cosi takového absurdního a těžko pro člověka přijatelného, že někde jsou naše naprosté kopie. Že ty kopie třeba, on říká, že je možné, že existuje svobodná vůle a že lidé nemusí dělat totéž, že čili tam jsou naši dvojníci, kteří udělají něco jiného, než jsme udělali my, že třeba někde jsou světy, kde vládne Hitler a podobně. Já, ta představa je taková až obludná. No a říká, protože mnozí filozofové už na základě tady tohoto říkají, že vesmír nemůže být nekonečný, protože to nekonečné opakování je čímsi takovým obludným a nepochopitelným pro nás. No tak tím se tak hodí zhruba skončit. V tom Barrowovi ještě celá řada dalších zajímavých námětů, které by se obtížně rozváděly, takže to si pak přečtete, že uvažuje se tam třeba o existenci jiných civilizací, než je naše, nebo o co by znamenalo pro člověka, kdyby život byl věčný, nebo je tam o tom, zda je možno provádět výpočet, který by byl nekonečný, že třeba prověřit některé matematické hypotézy by bylo možné, kdybychom prověřili všechna čísla, což na první pohled se zdá, že to nejde, ale jakousi kombinací těch fyzikálních a matematických prostředků to vypadá, že by to třeba i mohlo jít. Takže to všechno už nechávám na vás, abyste si to přečetli. Že na závěr bych asi měl zaujmout nějaké stanovisko k tomu problému těch tří nekonečen. Tak jsem o tom uvažoval a dospěl jsem k názoru, že můj názor se blíží tomu Kurtu Gödlovi. Že mně připadá, že to matematické nekonečno existuje v jakémsi ideálním světě, který jsou schopni vytvořit matematikové. U toho fyzikálního nekonečna si myslím, že spíše ne, že fakticky ten svět je diskrétní, ale ty jeho základní elementy jsou tak nepatrné, že s ním musím pracovat jako s nekonečným. No a u toho absolutního nekonečna jsem trochu na rozpacích, ale řekl bych, že v nějakém smyslu v ně věřím, i když ho nedokážu nějak objasnit. Takže to je všechno a děkuji vám za pozornost.